Drž si je. Tlač na něj. Já ono tak si pojď. To nemá už. Pěkně, pěkně. Teď se k němu. K němu, Klaxi, k němu. Pojď, to vydržíš. Pojď, pojď. Drž to. Pojď, Jirko. To je ono, pojď, už to nemá, už to nemá, pojď, už to nemá. Táhej nohu. Pěkně, Jirko, pojď, to je ono. Drž ty ruce natažený. Minuta, drž to. Vydrž ještě. Jako to vydržíš. Tě přece neuškrtí, Jirko. No. Tak a tohle už nemá. To už nemá. Ale vydrž to. Jirko, už bude konec, vydrž to.